já bych uvedl svůj příběh. Dělám si pránu 5 a dech. Původně jsem začínal na 60 minutách a jak začal podzim, tak jsem se přestal cítit nějak jako optimisticky a zvýšil jsem si na 70 minut a vlastně v kombinaci s pránou 5 a s dechem na 70 minut jakoby se cítím, jako kdyby začínalo jaro, že jako opravdu mám příjemné myšlenky, cítím se plný energie, mám chuť tvořit, takže tam jakoby vnímám hodně velký A ty progres. podzemy u vás byly vždycky takový špatný, že? No to ano, no, to byly, no, jakože určitě nějaká moje konstituce je spíš taková, že na podzim jsem měl jako melancholický nálady a méně energie a tímhle směrem. No, takže za mě je to naprosto fenomenální metoda, která opravdu funguje.